Já vás zdravím zase, přátelé. Po delší době nic nerostlo, ale už jsme to nevydrželi, tak jsme tady s Hanou nálezkyní vyrazili do hor, projít se aspoň do lesa. No a hned tady, ještě vidíte silnici, jsme našli pár lištiček. Tak snad nejsou poslední, jdeme je zesbírat. Tak, tady jsou nějaký, jsou ještě jako menší, ale už se to dá. Už jsou to pěkný kousky, teda pro mě. Hanka říkala, že chce udělat smetanovou omáčku, tak na ty budou úplně ideální. Tady jsou fakt ještě prcíci. Tamhle Hanka taky něco našla, nebo jsi to tam jenom položila? Položila. Jo, ty jsou hezoučky. No, jinak je tu plno aut u lesa, ale naštěstí oni sbírají borůvky, tak je to dobrý. Krása. Tady taky, jo. A dívala ses i tamhle, takhle? Tak mrkni, protože tady bývají. No ale tady to je parádnický, tady to už je hodně parádnický, přátelé. Dobrý úloveček. No, tak to mi dává naději, že nepůjdeme s prázdným košíkem domů. Ale hlavně vám chci říct, že já jediná z naší dnešní výpravy mám košík, jo. Že kamarádi si ho nevzali, protože jsem prej řekla, že nic neroste. No ale tak já říkám, no ale i když nic neroste, tak nikdy nevíš, co najdeme. A oni si ho nevzali. No. A možná to přineslo to štěstí. Asi ano. Je pravda, že vždycky, když máme málo košíků, tak něco najdem, no, zase. Omáčka. Ukaž omáčku. Tady. Dobře, krásný. Krásně ty, já jsem ti říkala. Ježíš, ty jsou nádherný. Jsi mi říkala. Já jsem říkala jsem. No. Mám koš. Že to není konec. No máme jeden, no. Můj. Počkej, já je budu čistit rovnou, neházej to tam. Dobře. Víš, že to nemám ráda, nebo čištěný houby. Pardon. Krásná práce, Hana. Já jsem tak šťastný. No, Hele, to máme se slibákem. Maso, toho někde neber, maso? toho Někde neber. maso? Ne. Těch mám na zahradě. Já nemám zájem, No, to už jsou hezký kousky. Víš, ty jsou pěkný, Ty už jsou hodně hezký. No dobrá práce. Šikovná, Hana, šikovná. Děkuju. Zrovna si v duchu říkám, nikde ani masák, ale tady to vypadá, že si tady nějaký klub je čerstvoučky. Ukaž. No jo. Hezký kousek, tak doufám, že nebude chycenej. No, to je pěkná bublinka. To je ale pěkný. Vypadá fresh. No jo, uvidíme. A to vypadá, že se mi taky poštěstil jeden krásný masák. No to by šlo. Tak kamarádi, co pak to tu máme, kdo ví? No jo, je to naše známá, notoricky známá čechratice černohuňatá. Nejedlá, vidíte, ona má fakt vysloveně ten třeň tmavě hnědej, huňatej, takový jako plstnatej, lupeny zbíhavý až na třeň. No a takhle ze zhora vypadá jak hříbek, no, má takový sametový pěkný klobouk, rostou takhle u pařezů. No a bohužel je to tahle čechratice, takže ta už taky roste. No, tohle vypadá taky kvalitně, hele. Aha. No jo, a ten vypadá i, že není červivý. Krása. Tady má nějaký starší kolegy. No, tohle už nebudu vůbec pokoušet. No a tenhle bude červivý 100%.
Tak a teď jsem tady, přátelé, zahlídla něco krásného. No podívejte se na tu nádheru. Já to musím utrhnout, aby jsme si ukázali, co to je. Tak pojď, holka, no jo, je to ona. Tak přátelé, toto je penízovka širokolupená. Jejím hlavním znakem jsou ty široký lupeny, proto se tak jmenuje, daleko od sebe. A je to takováhle celkem mohutná houba, dorůstá 5 až 15 cm ten klobouk. Je taková šedohnědá. Vidíte, ona má i ten třeň takový jako proužkovaný, šedohnědej. No a je to houba jedlá, ale podřadný kvality, jo. Jak možná ji někdo sbírá. Každopádně já jsem ráda, že jsme si ji mohli aspoň ukázat, protože je to velmi hojná houba, můžete na ní narazit v lese. A trochu podobná je štítovka jelení, ale ta má růžový výtrusný prach. Ze spoda ty lupeny jsou jako do růžova zbarvený, tak to byste poznali, ten rozdíl. No ale tahle krasavice, no to je kousek nádherný. Tak dneska je to, přátelé, růžovková party, no. Je jich tu hodně. Málo která stojí takhle za to, ale tohle ten kousek vypadá velmi luxusně, no tak ji bereme, ať jí to není líto. No tady z těch už lítá hmyz, tak a tady ta je taková pěkná. Tuhle tu hmyzákům nechám, no jo, to je kejvavka. Ale tyhle co? No jo, dobrý je to. Ukáž. No je to hněďák. Dobře, Miško. První hříbek hnědej. Jupí, krasaveček maličkej. Hurá, první hříbeček. To je hřib albín. To je malinký hříbek. Říkám budoucí. No, ale to je do tvý omáčky. To je do té mojí omáčky. Víš, to je jako krásný malinkatý kousek. Pevné. Dostanu za něj určitě bídu, že jsme ho utrhli. No, ale Hano, no. ten ti bude tak chutná v té omáčce. A podívej, Já budu tady je ještě jeden, ale ten tam necháme teda. Aby jsme nedostali bídu od tvých sledujících. Tak jo. Ale tenhle ten bubík, začínaj, hurá. Tady dědeček, hříbeček. Ale tak ten už musíš vzít. Že jo? Jo. Jako taky je to prcek, ale... No ale už jako bude prudce to je jedlej. dorostenec. Ten bude prudce jedlej do té omáčky, ti říkám, no. To je dorostenec. Ten bude křupavoučkej tam. Speciální kapesník. Jo, od 3 bubíka. No ten už, ten je pěkný. Kuký. Míša má větší. Ale plesnivé. Není, to je ojíněnej. Jo, ojíněnej, jo. No, hele, když to má takhle na tom kloboučku, tak to není plíseň, ale je to vlivem jako počasí, Tak víš? něco chytřejší. Je ojíněnej. Je ojíněnej, no, vy jste... Ježíš, člověk vás furt musí něco učit. Ale ten je božácký, já mám radost, juchu. Já ho chci. Já bych ho taky vzala. Že? To je takový Bubík, tyhle jsou soudeček. nejlepší, tyhle ty soudečci maličký chuťově, jako. Ty jsou úplně nejvíc mňam. No, jsou. Já opět vidím ten steak k tomu. Zas bude kecu, že jsme to nenechali dorůst do 50 cm, No, pak ne? nám to seberu jako tu sklokorku. No, k tý dojdem, ta je tady. No. To tam budu mít proslov. Tak, tady je takový potůčíček. A za tím potůčkem, tady mi kolem něj vždycky rostou ty a lišky, nálevkovitý, později teda. No, to miluju tyhle ty potůčky horský. A tady se podíváme. Tady mám takový místo. Tady je to hezký, viď? A ty jsi tady s náma ještě nebyla? Ne. Mám! Ha!
Juhuhu. A ten už je pořádnej. No, pořádnej. Už má asi několik centimetrů. Jupí. Já věděla, že tady na mě určitě čeká na tomhle místečku. Počkej, hlavně mi sem nechoď. Jo, já to tady musím pořádně prolíst. Tady můžeš až. Hihihi, ale mám hříbka. Huhuhuhu. Co to tady roste? No, to je mi ale krásná rodinka. Dobrý den, milé růžovky. Já si vás všechny vemu, ať vám to není líto. Ať netrhám rodinu teda. Tak. Neunesu. Hihihi. Tak. No, tady to miluju. Jak je to tu krásně zelený kolem toho potoka. Tak kde mám ty kamarády? Musím odhodit ty masáky, žerou mě tu kloši. Tak tenhle vyvrácený smrk tady před rokem vyvrácený nebyl. Teda tím pádem mi to tady znemožňuje cestu, takže já přicházím. No, pořádný teda. Oho. Dobrý den. Počkej, já tě jenom natočím. No, tak jsi rychlejší, no. Počkej, žabko. No, ty jsi pěkná. To si mě vyskočila na mě, já jsem ji chtěla jenom prohlídnout. Tak Hanko, ty kostičky, ty špatně sleduješ moje videa, špatně. Ne. Ty nechápeš, že tohle, jak se to rozpadá na ty kostičky, že to způsobují houby, které způsobují jako choroše hnědou hnilobu a ta hnědá hniloba způsobí to, že to dřevo se rozpadne na takovéhle kostičky. Aha. Ty jedna. Tak já se omlouvám. Nastudovat videa ze zimy, jo? Znova, ano. Sběrači borůvek už opouští. Ne, přijeli jiný, jo. Neukazuj ten košík, Michale. Počkej, až odjedou. Tady na mém místě, kde rostou vždycky ty holubinky madlový, se někdo tady vykonal své potřeby. No, jako, ale tady je to celý, jako tak děláte si srandu vy turisti. Zechcat celý les, to by vám šlo, nechat všude ty papíry, jak to po sobě aspoň zahrabu, ne? Proč já mi lezu z auta, musím koukat na pochcaný ty, hele, tady jsou. Tady jsou moje holubinky. Naštěstí se vyhly k těm chcankám, tak pojďte, holky. No, ta je krásná holubinka mandlová, velká ňamina, přátelé. Tohle místo mě nikdy nesklame. Tak, kamarádi, a tady je ten pařez, jo, s touhle sklokorkou, tamhle. Tak já jsem tady byla, je to 2 týdny, jo. To jsem natáčela to krátký video. No já jsem tady našla tu sklokorku prostě, nechala jsem ji tady uprostřed trávy, tady ničeho, si říkám, to nikdo nemůže najít. No otevřu týden potom Facebook, protože jsem na různých těch skupinách, kde co roste a tak. No a paní jde a nafocenou tu moji sklokorku tady a největší radost, jak ji oškubala, jo. Podívejte se, jak je to tady zvalchovaný, no. Protože ona rostla takhle celé všude dokola. Vím, že byla tady i v trávě. No, tady ty plodnice už jsou starý. Tady zaplať pánbu roste jedna nová. No, ale podívejte se, jak to tady fikala, no. Tady to je outkovka pestrá, stará.
Tady snad jedna malá ještě vyroste. No a tohle už je starší kousek. Ten tady necháme, ať se vysemení. Protože hele, tuhle neobjevila. Tak, já mám za to, že je to jeleskokorka jehličnanová vzhledem k tomu, že roste na smrkovém pařezu, na horách, jo. Ale klidně by to mohla být i leskokorka lesklá. Oni se od sebe špatně rozeznávají pouhým okem, musí se dát výtrusy pod mikroskop a pak to prozkoumat, o jakou se jedná. Obě jsou léčivý. Údajně mají trošku jiný složení než asijská rejši, jo. Takže, ale léčivá je taky. Každopádně je strašně vzácná. Jo, je to fakt unikum jí takhle najít. Tak proto jsem byla nešťastná, že ji tady paní odrbala, no, ale tak snad vyroste další. Tady rostou mališkatý, tak je to dobrý a hlavně tuhle tady nechala na vysemenění. Tak v pohodě, všechno v pohodě. Ha! Hihi! Tak, rychle to obejděte, pojďte mi pomoct. Jo, je to tu úplně žlutý. Úplně žlutý až nahoru. Tak Myško, já na tebe čekám. Ty kráso, ale ono to vede až tam. No tady jich bylo plno jenom těch hlaviček, jak jsem tady byla. A to jsou oni vyrostly. Podívejte se. Tahle vypadá obrovsky. No to je. Teda tahle je. No tak. Podívej, tamhle, všude. Tohle. Hele je. Hele, a co je tamhle to za ten, na tom, to není sírovec, Moment. na tom kmeni dole. To je nádhera. Hom. Jako pekmen. Tak kamarádi, my než jsme to se sbírali, tak náš kamarád Barney si tady ustlal a zapek to tady spinka. Barníku, půjdeme dál. Půjdeme dál, my už jsme to nazbírali. No ty se tam mňufáš. Barničku, pojď, půjdeme. No tak my jdeme ale s těma liškama. My tě tady necháme. Tak přátelé, právě se nacházíme na našem fleku, který interně nazýváme u trubky, že tamhle je trubka. A tamhle na druhé straně jsou všude lišky. A náš kamarád Michal tam musí vlízt a všechny je pozbírat. A Michal už to přebrodil a sbírá. A pak ho pošlem po proudu dál pro ty větší. Tak, tady Myško ze spoda našel nějaké hřiby, ale já se tam nemůžu dostat. Podle mě je to hořčák. Ne, kříšť. No. Už starý kříšť, vybledlej. Dobrý placáky. Tak Michale, sbírej ty lišky, prosím tě. Pojďte mě vysvobodit. Nejdřív kameru. Mám kameru. Já ji vezmu. No, tam všechno pobortí pode mnou, děkuju. Moc mu ne. Jo? Já si ho nechám tady. Myško, já tě jdu zachránit. Dobrý. Asi jo. Dej to, Hanko. No, tady ty jsou krásný. Hej, oni normálně rostou takhle v těch kořenech. Koukej tady nahoře taky. Tyva. Tak. A teď lezeme. Pojď, Michale, já ti ukážu cestu. Abys věděl, jo, kudy máš líst.
No tak to je velká parádička, ne? No. Druhý košík naplněn. Aha, Hanko. A je to kříšť, Správně. protože jsem si ho předtím spletla Ano, s hřibem a viděla ano. jsem červenou nohu a myslela jsem si, že to je kovář. Ano. A byla jsem poučena od nadšené houbařky, že to je nejedlá houba, ze které by mi mohly velice špatně Ano. a jmenuje se kříšť. Tak nám Já ho vám pojď ukážu. ukázat. Je obrovský a ještě má bráchu mladšího. A dva Je, dokonce. ty tam, no oni Fuj, jsou asi přirostlí, taky. viď? No. No vás, to je jo. Rodina To je křížťů. ono. Tak potom by vám bylo hodně blbě po tomhle hříbečku. Je to modrající hřib, má vždycky začátek nohy červený, čím blíž se to přibližuje ke klobouku, tak je žlutá a má takový šedo-béžovej matný klobouk. Přátelé, já nevím, já furt vám budu poučat, tohle nedělá bobr, tohle dělá datel černý. Ale to řekla Hana. To jsi si řekla ty, Hano, že to je bobr. Někdo vydlabal. No já jsem a ty jsi řekl bobr. Hele, tohle dělá datel černý, Ale proč Hanko. takhle nízko? No, protože tam byl hmyz, on jde po tom hmyzu, víš? Protože datlové léčí stromy, to už jsme se učili na základní škole. Já jsem jenom chtěla říct, že už se mi tahle procházka neví. Nemá s sebou nějaký ty... Lišky, tady ale stojíme. jsme teda přednášku, ale No, a když nevíš, že to neudělal bobr, ale datel černý, jak ti vím, to že musím bobr to dělá říct. takhle totiž. No, a tady jsou lišky. Jupí, pup. Tak začalo nám pršet, přátelé. Já vidím další ty růžovky tady, ale... Hele, chceme ty růžovky ještě, nechceme, co? I když jsou hezký, necháme je pro někoho jiného. Tam máš. A takovýho pěkného. Jdi se rychle, Barčo, podívat tamhle, nebo ti to vyzbírá. Ty než se podíváš. Já jsem Ty jsi ťuňťa a vedle něj je malinký. Já vím, to tady nechám. Schovám ho tady prosuchým. Dobře, to bude ráda. Je tu. Je tam krasavec, Barčo, tak ten je nejhezčí zatím. Jdu po něm. Jestli já se k němu dostanu. No tak ten už křupnul. Jujuju. Ten je boží. Čím dál hezčí. No tak to je bambulíš, jako bubuj. Ten je krásný. Tak to mě začíná tak bavit. Máš další? Ty potvoro. To je krásný, když člověk vidí, že ty hříbci začínají růst. Ukaže bambulíky. No to je nádhera. Tak Hanko, my jdem tady, takhle jak vidíš to borůvčí ten kopíček, jako kopeček, tak tam bejvají, tak se podíváme, jestli tam něco je. No, lišky tu bejvají. Jo, teď je vidím, teď já je vidím, podívej. Jsou tu. Oni se tady vždycky právě schovávají v tom. No jo, hele, to je parádička. To je parádička. No vidíš. Parádní. Tak a to bylo všechno, kamarádi, no. Takže teď už jdeme k autu. Takže, drazí přátelé, my už jsme skoro u auta. Nazbírali jsme dneska 2 košíky. Tohle je už druhý, ten první jsme vyhodili v autě. Jo, ale hlavně už jsme našli pár prvních pravých hříbečků, takže teď to teprve vypukne, přátelé. Chce to pár dní, no a budou veliký a bude to paráda. Takže se s vámi loučíme, mějte se krásně, čau a příště zase v lese. Hano, mávej, no pořádně tak.